instalace reaguje na prostor metra, který je primárně určen pouze k procházení. Nás ale zajímá, jak tento prostor funguje nebo může fungovat jinak. Používáme ho jako nástroj, jak jim zjistit, jak s tímhle prostorem interagovat. Stává se obydlím a my, například u charakteru, který jsme do něj umístili, tento prostor poté obýváme. Oblek používáme jako takovou hru, jak sledovat interakce mezi kondulcimi a námi, charakterem, který se vlastně v tomhle metru pohybuje a žije. Ferry je maska, kterou má každý z nás. Je to určitá reakce na prostředí, adaptace a zároveň je to i předobraz toho, jaká je realita lidí, které se v tomto prostoru pohybují, jak můžeme vidět na videu.